Ovču, já ti dám ovču, ty. Ukážu. No, šalupy. Prostě říká, my jsme tady nejeli. To je benzín, říkám. Právě, že už ne? Ježiš, fuj, baterka. Já mám takovou ovču. Ale ten tam je samozřejmě. Mm-hmm. No, můžeme dát na stranu ty věci, kdyby eventuálně se oddělat, protože někdo to vybere mlávě. Tak, tak na tu židličku. Já vám dám židličku. To je dobré, musím tečku. Na ten ventilátor toho, ale je to pukla na věc. To je živ. To je hodně smění teda, musím pomoct to. Jenom nějaké hodnice taky do toho. Tohle je všechno na 120, ty spojky, tohle už nám zpátky, teda asi nebrcovat. Musíme tam trochu uvědět, uspůsobit to, nemůžeme tam jen tak pásnout. To mám přečíst irskou legendu. No, už si to nemůžete uníst, tak já za to vezmu. Nějaký jsme tady koště, tomu košťu. Dneska jsme v tom spali. Ale šlo to.